Můžem. Tak já vás zdravím u dnešního prvního podcastu na YouTube. Nevím, jak se tam jmenuje, ale to se doplní. Máme tady prvního hosta Antonína Teňka, já vás zdravím, pane Teňk. Dobrý den. Dobrý den. A chtěl bych se ptat, co děláte za sport? Já jsem takový neslavný čutálista, jo. Párkrát si kopnu do toho balónu, viď? Ano. Jak to znáte, chlapi. Jo, prostě. A tak, no. A za jaký tým hrajete, nebo můžete nám přiblížit nějak a specifikovat vaši kariéru? Já, no, tak tady takhle za barákem, nějakým tom táboře, jo, to tam čutám a jako dobrý, no, jako hrál jsem v Tučapech samozřejmě, ve velkým klubu s velkým potenciálem, vystřídal se tam mnoho spoluhráčů, jako třeba pan Valenta, pan Záhora a takovéhle legendy, ale tak jako potom prostě skončila jedna etapa, začala ta druhá, no a teď to čutám aktuálně v táboře, no. Což ovšem můžu podporit s těma Tučapama, jo, když jsem tam taky zavítal a podíval jsem se, jak to tam běhá, jak to tam funguje a jak se tam takzvaně dávají ty naťopávané balóny do útočícího pásma. A jakou ligu právě hrajete? Je to nějaká pralesní, či hrajete proti Spartě a Bohemce? No, jak to říct, no, tak jako taková, počkej, jaká to je? Ovšem mě se neptejte, já to nevím, proto se ptám já vás. Myslím, že druhá liga. Řekl bych, že druhá česká nejvyšší liga. Proti takovým těm. Hele, právě přichází můj bývalý spoluhráč Filip Záhora z Tučap, který to čapal v Tučapech. Já vám představím tady Filipa Záhoru, dobrý den, pane Záhora. Ahoj. A zeptám se vás, co jste dělal za sport? Co jsem dělal za sport, hele. Hrál jsem fotbal třeba? Hrál jsem fotbal, z fotbalu jsem přišel na kriket. Ano. A z kriketu teď dělám hasiče. Dobře, a za co jste hrál fotbal? Za fotbal jsem hrál SK Tučapy. Ano, a můžete nějaké odstížit svoji působnost, nebo jak to fungovalo, hele, jak jste dokázal a tak? Fotbal jsem začal, bylo mi tak 4 roky. To je krásný věk. 4 roky. Pak jsem jako nějak, jako já jsem viděl v Tučapech hrál fotbal, jak jsem přišel. Ano. Tam jsem chvilku hrál v poli. Pak jsem přišel na brankáře, to jsem se živil tím. Jo, Zbylých 10 let asi. Ano. Pak jsem dostal zranění. To už jsem se do té brány trošku měl strach vrátit. A tak jsem šel hrát na hrot. Ano. Ze 4 zápasů mám 4 góly a pak mě to přestalo bavit, šel jsem na kriket. A mohl jsem takový gól, byl vlastně takový gól? Vlastně nebylo ani jeden. Ani jeden? Ani jeden. Takže to je krásná úspěšnost, to musíte potvrdit ty diváci. A chtěl bych se ptát, jaká byla vaše úspěšnost v bráně? V bráně? Myslím si, že důvěryhodná. Důvěryhodná, což znamená 20-30%? Hele, úspěšnost jsem měl v počtu střel na bránu 98%. Jste pustil? Vychytal. Jo, vychytal, takhle. A ty 2%? Ty 2%, to vem čert. Takže to byla chyba obrany. Chyba obrany, samozřejmě. A co jsi dal vlastní góly? A pokud se nepletí, tak vystaral obranu a vždycky ty 2% jste způsobil vy, že ty 2% byly vždycky penalty. Ale já jsem si o tom se můžeme pobavit, dá se to do podcastu. A co teď hasiči právě? Jak vám to jde, jak vám to šlape? A tak stříkáme, viď? Stříkáte. A baví vás to stříkat? Bavíme to víc jak fotbal. Je takový jako týmovější sport. Tak to je důležitý. 7 lidí prostě. Ve fotbale 11. Jako. A taky můžete 7+1. Tak jako, no, 6+1. 6+1. No, futsal, tak jako, občas jsme si šli pinknout florbálek, ty vole, no. Když byla zima, no. Jako víte co. Postavte mě k něčemu, já vám to udělám. Všem, tak to jste moc pěkně. A co běháte vlastně? Já hele, běhám rozděl, pro některý troják. Jako, každý tomu říká jak chce, ale vlastně já běhám rozdělovač. Běhám za SDA Dvorce. Myslím si, že moje výkony, pane kamarádem, furt se na botu. Střih. Tak a jak je to náročné vlastně ten rozdělovač? Můžete nám popsat vlastně svoji funkci nebo náročnost fyzickou, psychickou a mentální? Tak z mentální stránky je to pro mě méně náročnější než kriket. Ovšem, to se dá čekat. A nevím, no jako, hledajte se, jako je to, každý jako má tam svý jako věci, ale hele, rozdělovač asi 3 spoje a běžíš. Jo, takže to není jak petank. Hele, ne, petank jsem ještě nehrál. Ovšem, tak to je velká chyba. Ale kriket jsem hrál. Jo, a petank je podobný. Petank je podobný. Já třeba mám chytrý petank. Jo. Já měl kriket ve středu. Tak to jsme se střídali vlastně, to bylo úterý středa, je o tom střeba, co říká. Tak.
A jak se v tom Greekezi trefujete branky a... No petanka podobně. No petanka no, tak jako každý... Ale tam já to říkal, každý má ty své priority. Přesně, já se říkal, to se nebojí příní. Přesně tak, já děkuji za pozvání. Tak no, A mějte se, ahoj. Tak a vrátíme se teď k našemu prvnímu hostovi, nebo panu Antonínu Tenkovi, který hraje profesionální fotbal za FC Most Táborsko. No už je to silnaté. Já se vám omlouvám, je to docela nejvyšší česká liga. Můžeme se povědět nějak o penězích, nebo? Ale počkej, teďko nechme stranu, abych chtěl se jakoby dostat tomu jakoby výpadu tady s Filipem Záhorou, jo. Ano. Jak říkal, že měl 98 úspěšnost chytání, tak bych chtěl řekl, že 2% jsem způsobil já, jsem si dal na vlastní góly. Děkujeme. Samozřejmě hrál jsem obranu před Filipem Záhorou a čistil jsem to tam, takže jakoby proto měl hodně zákroků, protože prostě nebyl já. No nic, ale to nechme bejt. Takzvaně, mohli bychom taky říct, že se nacházíme. Ano, jelikož jsme právě v Dešné, ne je to Deštná, jo, prosím vás, je to Dešná. Je to cca hodinku až čtvrt od nás, takže cca dohodíš tam kamenem, když máš raketové dělo. Je tady vlastně hasičská soutěž, kde se běhají hasiči a můžeme si tady, jestli můžeme natočit a tady si jde vedle čutnout, poprosíme o detailní záběr. Nádherný, jo. Ta kamera To je jako skutku úžasné. Tak jelikož toto je i tréninkové naše hřiště, vlastně když chceme, tak si sem zajedeme, dáme si nějaké ty útoky a zátoky a já si myslím, že tu krásné hřiště, krásné podmínky, výborné občerstvení, už asi můžete potvrdit. No, já rozhodně, už jsem tady jakoby okusil velice dobrých kvalitních jídel a myslím si, že jakoby velice výbornou. Ten jako pořadatelé si s tím dali hodně jakoby záležet, akorát mě docela sere, že je to až 50. Ano. Diváci, podívejte se, už je skoro 3/4 a ještě stále SDA dvorce neběželi, jako jo. Čekám tady jak blb a jakoby už bych rád viděl jako pořádný výkon večera. Nemůžu nic jiného než souhlasit s vámi. Ale jinak jako perfektní, líbí se mi tady, jsem rád, že jste mě sem vyvezli chlapi. To není problém. A jako děkuju moc. Nemáte vůbec zač. A teď jestli se můžeme vrátit nějakým penězům, jestli by se to dalo finančně ohodnotit. Hele, já si myslím, že takovéhle věci by se jako měly úplně sdělat, ale jakože skoro když už je 3/4, tak si myslím, že o tom můžeme pohovořit. Nemusíte přímo částí, stačí nějaké jednotky, jestli se tam odhadujete v miliardách či 5 korunách. Ale tak jako, hele, ještě to moc nesype, abych rád řekl, jsem stará, ještě dorostenec, jo. Takže to nesype jako pan Koznár. Ne, vůbec, víš co, víte co, v těch dorosteneckých soutěžích tam to ještě je taky jako oťukávání, takový jako chlapecký ťukání na písečku. V těch už dospělejších týmech už to jako přichází nějaká ta cinkačka, nějaká ta smlouvička, už se můžeme bavit o hezkých penězích, jo, to víte, jako nějaká ta Saudská Arábie. No všem, to je to asi. Jako, víte co, jako nikdy se nevylučuje. Jak se říká, kde je teplo, není zima, víte. Přesně tak, a kde je peníze, není chudoba. Ano, to jo, jakoby, víte co, prostě peníze dělají sportovce a sportovci dělají peníze prostě, jo. V dnešní době samozřejmě už to tak je. Nemůžu nic jiného než souhlasit. Takže jako, jak se říká, já budu makat a až přijde nějaká ta smlouvička z té Saudské Arábie, tak se tomu jako vůbec nebudu, nebudete se bránit. Ne, jako budu otevřený, jo, víte co, jako samozřejmě dělám to samozřejmě jako pro lidi, pro kamarády, pro kolektiv a samozřejmě jako pro štíhlou linii a obecně protože mě to baví, jo. Ty peníze to je jenom něco jako navíc, víš co, takový detail, takový pík té vlastně hory. Přesně tak, jako, víš co. A ještě se tam často máte třeba trénink, máte nějaké dvoufázové, třífázové tréninky? Vzhledem k tomu, že dneska je 13. července, tak právě jsme zahájili letní přípravu, jo? Máme teď 2měsíční pořádnou přípravu, máme dvoufázové tréninky, úterý, středa, potom máme pondělí, čtvrtek, pátek, každý den trénink, takže vlastně jsme 6krát týdně na hřišti, protože v sobotu máme zápas, takže vlastně 6denní taková šichta pořádná a jako jedete prostě dokud neodpadnete, no. No tak taková možná zábavná historka na závěr, můžete tady se stalo něco ve sprše, to je nějaká spadlé mejdlo, tak hele, to něco abych vám to tak řekl, tak jakoby ve fotbale to není úplně jak ve vězení, tam to úplně jako neklouže tak moc, ale jako dávám si pozor samozřejmě, jo. Takže jako, to není, že byste se tam hodili. Ne, jako hele, úplně mi to nesvádí, abych vám řekl pravdu, jo. Jako snažím se samozřejmě být trošku důstojný ke své osobnosti a jako
úplně se tam nenastavoval. No, jako. Žádné takovéhle historky nemám, ovšem. Tak já vám děkuji, pane Taň, za rozhovor. Jasně. Budu se těšit na příště. Tak jo, pane Marek, podnikatel podcaster, jak se jmenujete, jak se jmenuje váš podcast. Ano, je to tak. Ovšem v skutku výborný rozhovor, dokonce i s jedním hostem a děkuji. Fakt se mi to líbilo, děkuju. Cením si to, děkuji.